V některých případech nejsou servisní zásahy předem přiděleny jednotlivým technikům, ale je k dispozici jejich seznam, ze kterých si technici vybírají. Tento seznam si servisní technik zobrazí po stisknutí dlaždice Nepřidělený servis. Zobrazí se seznam zásahů, které jsou ve stavu připraveno a zatím nemají účastníka. Technik si rozklikne servisní zásah, který chce realizovat. V zásahu jsou naplněny všechny důležité údaje, tedy technik vidí, na kterém zařízení se má realizovat oprava, vidí popis opravy i místo konání servisního zásahu. Přiřazení servisního zásahu potom proběhne prostřednictvím naplnění účastníků akce. Technik na záložce Ostatní stiskne tlačítko Účastníci akce a následně tlačítko Nový účastník. Na zobrazeném formuláři je již předvyplněn aktuálně přihlášený uživatel tak, aby stačilo pouze stisknout tlačítko OK. Pokud se opravy bude účastnit více osob, uloží se záznam pomocí tlačítka Ulož a další, čímž zůstane záznam rozeditovaný pro vložení dalšího účastníka. Nyní již má servisní zásah připojený účastníky a proto nadále nebude zobrazený na formuláři Nepřidělený servis. Zadaní účastníci mají nyní servisní zásah k dispozici po stisknutí dlaždice Můj servis ve frontě jejich práce. Servisní zásah si můžou zobrazit, rovnou jej zahájit a začít s jeho realizací.